Čau, vole, vítám tě u téhle reakce, u téhle reakce na Separa International, na featu je nějaký Fleego, nevím kdo to je, Fleego, zní to nějaký Pokémon, omlouvám se, prostě tak to zní, vole, nevím co s tím mám dělat, vole, takže vole, jsem ready, kámo, všude se psalo, po netu, co jsem tak slyšel, viděl, lidi mi psali, vole, že je to skurvený fire, že se mi to bude určitě líbit, vole, já nevím, záleží, no, jakoby Separ je dobrý, kámo, ale tady jde o to, jaký je to Separ, jestli je to vytrepovaný Separ, jestli je to, vole, Eminem Separ, jestli je to je jedno. Serte na to, vole, nedává to smysl, milu hovna, jako vždycky, ale vy jste na to zvyklí, dámy a pánové, ano! Zvykejte si, vole, budete to mít těžký se mnou, vy zmrdí. Ha! No nic, Separ, Feed, Fleego, International, jdem na to. Produkce Mart, ty kalhoty jsou pičo, jak... Tak tady brácho vypadá, i kdyby mě měl zabít během minuty. Bez píči. Tady tak vypadáš, brácho, jako... Ten pohled, za... Ten má killer... Píči. Začali po mně vrusa, to zostali len kuka. Teraz jim hovorím, co sa učí, tak sa usaď. Ukážem ti, jak na to nejak to iba dúfam. Spravím to zadarmo, pre obohatenie ducha. Synonymum slova úspech, som jeho pravá ruka. Zamrznuté zuby snou vlád ako Luka. Medzinárodné aktivity Luka, sú moja súčasť. Keď netopraješ, nepúďte ti to práve, ty sú Passport is headed like we should be taking a trip out of Malibu. The way I'm informed, them niggas is falling, that's why they got attitude. Passport is headed like we should be taking a trip out of Malibu. It's shiny blue on my boots. Screw that bitch, I fall. I'm in the game, in my own lane. They know Flea gon' kill it. I want my sway up in the rain. You silly niggas ain't dripping. Flow on flames, no propane. Shit get hot like skillet. Up in the farm, we skidding. Remember these niggas was skimming. I made it killing. Beans on killing. They gon' get it. They gon' get it. Niggas in there, you can't fit in. I'm top price. Niggas be bidding. Take your life. Niggas be kidding. Shit get hype with no ceiling. This you a crush shit, this ain't digging. Yeah, we international. Passport decided like we should be taking a shot. The fire that could have my bitch is foreign, sexy and born. I bet you blow on my boo. Bitch, already blew on my boo. Lietame po celom svete len kvôli tomu, že môžeme na ruke roli. Kufri mám dream, za 50 volím. Púšťam tie love, jak nusred soli. Veľký frajer, kde konec? Oh, vy to máte na konec? Oh, taký na stole, oh, výhľad s výhľadom na more. Oh, nečinem to uja. Chalani, bolo byť ťa uja. Ale to, že neviem, kde sa mám vrátiť, to pouja. Love s mojou tvárou, rezort na mom boku, dobré ráno. Vlastný rúm s panami, áno. Love teču, jak sodobáno. Gang, gang, you are Fleego. Mali back tučný, jak pýtal čipso. Stekujem sír do double cheese. Cheese na cheese, je rovoda litro. Ty seš čurák, ne asi. Kámo. Tohle Separ posunul na kurva jiný level, kámo. Tohle Separ. Separ se normálně pičo transformoval v Decepticona, aby nás všechny rozjebal svým repem, brácho. Já jsem na to přišel, vole. To piči, to je fire jak... Ne jak zmrt, jak dva zmrdi, brácho, to je šílený. But it's headed like we should be taking a trip out of Malibu. The way I'm informed, them niggas is falling, that's why they got attitudes. My bitch is falling, I'm sexing and bone. Já jsem tam nečekal, já myslím, že to je nějaký kámo Čech nebo Slovák. A on má mít ještě feed se Snoop Doggem. Dámy a pánové. Tohle je jak pičo Mona Lisa, brácho. Tohle je umění, bracho. Ty pičo. To se slyšel ten vtip, ne? Že Picasso je jako kdyby... Je to Picasso, protože bral piko. Ne. To je jedno. No a tohle je zabitý jak... Ty pičo, nechápu. A ten klip, kámo. Ta bunda, bracho. Ten fit, bracho. Ty fity. Ten track, to je... Já nevím, co mám k tomu víc, kámo. Já se omlouvám. Velký shoutout Separ.
Separ to zajebal jak... A to musím vyprout, mě to rozjebalo hlavu teď, mě to odjebalo hlavu, bracho. Mě bolí hlava z toho, jak je to dobrý, kámo, to je v piči. Instagram Mad by Nopy. Odběr, like, reakce, budou, mám to, u piči. Super. Čus.